Adam, hodně daleko. A krásný Oli transfer přes nohu. Oli je. Horsady. Pojď, Maťo. Tyky dolů, krásný čistý. Oli dolů. A je Fred, wow. A Oli na podlahu, ještě v půlce, ještě má 30 vteřin, hodně trinku vrácený. Chytli transfer je první. 15 vteřin. Backside Oli zatím u... Ani neplánoval. Oli do Bengu, 9, 4, 3, 2, no variál, dobře ty, next time.